Nazdar, Arnošte. Nazdar, Karle. Nazdar. Posaď se. Jo. Jo. Člověče. Taky to čteš? Čtu to. Je to hrozný svinstvo. Je to strašné. Samý špatný zprávy, to je hrozný. Pro ten poslední týden. Víš co? Radši si dejme nějaké pivo. Tak, to je dobrý nápad. Máš nějaký Kriegel tady? Jo, mám, vem si tam. Jo. Však ten tvůj, jak jsi zvyklý. Jo, to vidíš, no. Tak jo, dáme si to pivečko. A bude nám dobře. Já už jsem se na tebe těšil. Jo? I na to pivo, no. No, Já bych si tak sám nedal. Tak co, dáš si taky? Ne, já už piju na tady toto. Aha. Díky. Tak na zdraví. Na lepší zítřky. Na lepší. Co se šňůříš? Že jak jsme se napili? No, není to moc dobrý. Proč to piješ, když to není dobrý? To víš, tak u Franty to pijem všichni. Já nevím, no. Jsem už tak zvyklý. A to je nějaký důvod? Vždyť pivo ti má přinášet potěšení. Dívej se, já jsem teďka nějaký čas zkoušel, experimentoval, možná jsem se párkrát nachytal, ale dal jsem tomu nějaký čas a vybral jsem si tady to pivo. A teď už nic jiného nepiju. A jsem spokojený. Aspoň s tím pivem, když už ne s tou politikou. No jo. Prosím tě, jak to vidíš s těma kandidátama? No, jak to mám vidět? Podívej se tady na ty průzkumy. Fischer, Zeman. Budou mě volit všichni, no tak já je budu volit taky. Průzkumy nečti. Asi budu volit toho Zemana. Zemana? Když se na to podívej. No, Zeman nebo Fischer. Podle mě je to skoro to samé. A Dikon je dobrý, já jsem teď viděl debatu v televizi a on mluví dobře. To mluví dobře. Ale podívej se, co dřív dělal. Podívej se, to máš jak s těma pivama. Já jsem se taky nachytal s pivama, na jejichž etiketě bylo vždycky, jak jsou dobré a stálo to za houby. Proč piješ pivo, které už tě několikrát porovnalo? Tak si radši dám tomu nějaký čas, něco si nastuduju, podívám se, co dělali v minulosti a budu volit někoho, koho tam skutečně chci, a ne někoho, koho budu volit jenom proto, že volí Franta a je jeho parta. Podívej se. Já jsem si to taky pročítal, díval jsem se na nějaké rozhovory a myslím, že určitě nebudu volit ani jednoho z těch dvou pánů. Spíš někoho, komu nejde ani tak o něho, ale skutečně o ty lidi, víš? A kdo to hlavně dokázal v minulosti a kdo podle toho i žije. No člověče, když se takhle zamyslím, tak asi vážně tomu Zemanovi jde asi spíš o něho, než o ty lidi. Pravdu díš. A Fischerovi jak by snad. Tak říkáš, že teda má smysl si vybrat někoho z těch, který bych opravdu chtěl já? No jasně. Minimálně to zkusit. Chce to nějakou odvahu, nejít s davem. Ale já jsem spokojený. Já už svoji kandidátku mám. Tak jo. Tak já se nad tím, Arnošte, ještě zamyslím. Zamysli se nad tím, Karle. To se vážně nedá pít. Jakže se jmenuje to tvoje? Nové pivo? Nové pivo. Tak já si ho jdu taky koupit. Jež.